To je slyšet. Je to tam si moc daleko. A ta jedno. No já to jdu si tam ještě jednou. Jo? To je tímto. Teď já to natáčím, vidíte. Tady není kde, to... No tady ne. Ale jeď. No musíme už dolů a přejezd na druhou stranu, tady to stojí za... Celý to tu za prdel. Tady se dá asi taky ne, ta je červená. Ale radši bych jel tady. Tohle nevím, nejsem si úplně jistý. Ty vole, tady je tma tmoucí.